Čau, já jsem Muldix a vítám vás u dalšího videa. Sliby jsou u konce, přátelé. Za mnou stojí Dacia Duster. Podle mnohých jedno z nejlepších aut, které si za dostupné peníze můžete pořídit a zároveň se o něj nemusíte bát při cestě mimo zpevněné cesty. No uvidíme. Jdem na test. Do testu se nám dostala druhá generace populárního SUV, které si však, jak dobře známo, při správném obutí svými schopnostmi v terénu nezadá ani s pořádnými offroady. Jak daleko je druhá generace od té první? Co se mechanické části auta týče, vlastně moc ne. Je to dobře? Tak to si pište. Dacia Duster druhé generace je v podstatě výraznějším faceliftem té první, takže je to stále velmi podobný auto. Ano, na podvozku se pracovalo, hlavně aby auto umělo konečně jezdit taky po silnici a nejenom mimo ní po nespevněných cestách, nicméně příbuznost s prvním autem tady zkrátka je. A vidíte ji hned také uvnitř. Novější palubka působí trochu modernější, ale je si stejně tak jako venek auta velmi podobná s tou původní, a co se nějaký hodnotnostní materiálu týče, tak na tu zapomeňte, přátelé. Na tu prostě zapomeňte, tohle je Duster. Sedadla jsou v sedací části velmi krátký, takže vám nohu dostatečně nepodepřou, ale ono to vlastně ani nevadí, protože pozice za volantem je taková, že tady sedíte trošku jako na bidýlku, máte dost pokrčený nohy, volant už nejde blíž ke mně a musíte si chvilku zvyknout. Pracovna řidiče je nicméně příjemná, jenomže abych si třeba tady zvykal na tvrdý plast v oblasti loktů. Ne, to není příjemný. Kolikže tohle auto stálo jako nový? Něco okolo 400 000 korun? Za tohle? To nemyslej vážně, ne? Tyjo. Sedíme v autě, který má najeto nějakých 93 000 kilometrů, a je teda pravda, že ta palubka v něm až na nějaký tady drobnosti v podobě madla tak nijak zvlášť nepracuje, a přestože jsme ho protáhli už i náležitě mimo cestu, tak v tom autě vyzařuje pevnost na vás a máte z toho docela dobrý pocit. No a stejný je to s tlačítkama. On Duster vevnitř je dobře, poměrně robustně vyrobený. Ale zase se dostáváme k té pořizovací ceně a třeba k tomu, že tady je ovládání, respektive tady je ovládání tempomatu, tady je ovládání palubního počítače. A já bych si třeba přál, aby ty tlačítka na volantu aspoň svítily, abych v noci viděl, co mačkám. Vlastně svítí jenom rádio, ovladače klimatizace a kaplička přístrojů. Nic víc. Žádný světýlko, nic. Pokud chcete vidět, co mačkáte na volantu a s tím autem nejste úplně zžitý, tak si takhle rozsvítíte čtecí lampičku. Mimochodem, na levém ramínku volantu je pouze část ovládání tempomatu. Jeho aktivaci a následný vypnutí provedete tady, vedle ruční brzdy, po Renaultovsku. Podle mě nad tím nikdo nikdy nepřemýšlel, protože to kdysi dávno do nějakého auta asi dali, protože už se to jenom nevešlo. A od té doby to všechny ty auta z koncernu Renault vozí tady, což je naprostý debilismus. Tohle přesně jsou ty věci, které já osobně... Na to není odpověď, ale za ty prachy. To je prostě a jednoduše opravdu šetření na úkor použitelnosti, a to já už nepochopím, to už je na mě moc. A protože tak jako u jiných něčím zajímavých aut jsme i tady spolu hojně diskutovali na Instagramu, vy jste mi psali, co vás o Dustrovi zajímá, takže jsme ten otázkovník trošku prošli, vybrali jsme 3 nejčastější otázky z vaší strany, které nebyly stylu a jede to bokem. Jasně, že to jede bokem, i když tu není omezitelný ESPčko, dá se to rozházet volantem, pak to trochu bokem jede, ale to jsou samozřejmě takový jako rádoby vtipný kraviny. Každopádně, vy, co jste opravdu chtěli něco vědět, tak jsme udělali takovej průřez Máme tady dotaz na prostupnost terénem. My teda nemáme čtyřkolku v testu, ale ono to tak nějak úplně nevadí, protože pokud není mokro, tak on ten Duster tím, že váží jenom něco lehce okolo 1300 kg, on toho vyjede docela dost i s tou předokolkou. Vyzkoušeno. Každopádně nájezdový úhly jsou 30 vepředu, 33 vzadu a přejezdový 21. Je tady světlá vejška 210 mm a při rozvoru dlouhým 2676 mm tohle auto dokáže skutečně zatopit nejednomu offroadu. Pamatuju si při novinářské prezentaci druhé generace, která na našem rybníčku proběhla v Hammer centru na dálnici D11, někde na začátku, kde běžně se opravdu offroaduje s těžkýma hovadama, tak jsme zrovna ten den pršelo. Měli jsme tam čerstvý Dustery připravený na pořádnej hunt v bahně a ty auta, ty prostě celý den, jakoukoliv překážku jste si vymysleli, tak projeli jak nůž máslem. Sem tam teda nějaký z nich škrtlo bříškem, škrtlo nárazníkem, ale když se podíváte ze spoda, on tam není moc co ulomit. Dusterovi tyhle ty věci fakt nevaděj a to auto za mě patří opravdu k nejschopnějším v terénu za podobné peníze, přičemž se bavíme o autě, který takovýhle zacházení vydrží. Takže pro každého myslivce, lesáka, pro každého, kdo třeba pracuje s dřevem, na stavbách a tak podobně, zažívá s ním auto masakr, tak pokud se bude chtít vyhnout pick-upům s žebřinovým rámem, Duster! Druhý dotaz. Kvalita versus cena. Úplně jednoduše. S Dusterem vy platíte v první řadě za kvalitu, ale jeho mechanických částí. Za to, jak je robustní na podvozku, za to, co vydrží, za to, co si nechá líbit. My tady máme předokolku a přestože vzadu je pouze vlečená zadní náprava, tak když se podíváte na to, jak vypadá, schválně jsme vám natočili křížení náprav, takový trošku uhozený už lehce, ale mohli jste si prohlídnout aspoň v záběrech tu zadní nápravu. To je šína jako blázen, která je prostě připravená na strašné věci a on ten Duster je prostě vydrží. Takže za tohleto platíte v Dusteru, není to za palubní desku, není to za zpracování, který, jak už jsme si řekli, úplně nejhorší není, ale samozřejmě pokud bych měl s tímhletím autem jezdit po normálních silnicích a měl bych s ním fungovat jako třeba se Škodou Karoq nebo s něčím podobně velkým, konkurenčním, možná lehce dražším, tak mě ten Duster bude okamžitě štvát. Neudělá mi vlastně ničím radost, nemá nějak zvlášť pohodlný sedadla, oproti prvnímu je to samozřejmě lepší, ale když tu člověk sedí díl, není to ono. Tohleto za mě je to pořád takový trošku víc auto na práci, který si nechá líbit to hnusné zacházení od lidí, kterým to auto třeba často nepatří, bývají firemní. A v tu chvíli Duster fakt má smysl a kvalita versus cena tak je ve vynikajícím poměru. A máme tu třetí nejčastější dotaz, který fakt se opakoval často a já jsem ho tam schválně dal. Otázka zní, stydíš se v něm? Schválně jsem ho tam dal z jednoho důvodu. Když jezdíte Dusterem, tak jste okamžitě pod drobnohledem všech těch škarohlídů, kteří si řeknou, ty vole, Dacie, vole, důchodce, prostě nevím, bla, bla, bla. A to auto opravdu je opředený takovou jakoby nelibou pověstí v očích lidí, který Dacii považujou, já nevím, skoro až jako za nemoc, jo. A přitom je to hrozná škoda, protože já třeba s Dusterem, když s ním jezdím, tak za mě je to taková prostě novodobá Felicie na chudách. A možná jste i viděli, dělali jsme test Felicie, myslím, že z roku 97. Pokud jste neviděli, určitě se podívejte. Ani v té jsem se sakra nestyděl. Za co taky? To auto má prostě nějakou pověst, čekáte asi, že třeba se bude pomalejš rozjíždět v křižovatkách, když ho potkáte nebo podobné věci, ale to není to auto, jo? To dost často koresponduje s tím, kdo v něm jezdí. A já se za to auto rozhodně nestydím, rozhodně mi nevadí v něm někam přijet a i když se třeba kámoši smějou, hej, čau, přijel Dačí. No, přijel, no. A co? Pohoda. Tak jdem konečně jezdit. Přátelé, chci moc poděkovat Cebi, která nám k Dusterům opět zjistila velice zajímavý čísla. A toho našeho, abychom věděli, čím jezdíme, tak prověřila v kompletním reportu. Pokud byste si i vy chtěli přikoupit, trošičku prověřit svý auto, to, co jste si vybrali, tak neváhejte navštívit web zkontrolujsiauto.cz a pokud budete chtít kompletní report, tak při použití slevového kódu Muldix dostanete slevu i pěkných pár korun. A ty se na zemi moc často neválej. Víte, jakou největší výhodu má předokolka oproti čtyřkolové verzi, oproti verzi s pohonem všech kol? Má mnohem delší převodovku, má mnohem delší kvality. S tím autem, když žijete, tak opravdu na dálnici netočíte zbytečně moc otáček. Máme naftový auto a 90, tempem 90 za hodinu se rozjedeme, dám tam za 6, tak nemám ani 2000 otáček, mám tam nějakých 1850. A se čtyřkolkou jsem to měl okamžitě vyházený moc vysoko. Bohužel po tom příjezdě třeba po dálnici, tak ten Duster už začínal žrát 7-8 litrů klidně. S tímhletím motorem 1.5 DCI, kód myslím je K9K, on ten motor je pořád stejný. Každopádně předokolka má mnohem delší kvality, z křižovatek se s ní nepotřebujete rozjíždět na dvojku pomalu, ale je to úplně bez problému, což samozřejmě je úplně na prd, pokud budete jezdit v terénu, kde ten Duster s tou krátkou převodovkou a pohonem všech kol si v podstatě simuluje jakousi redukci, protože 1.2 je fakt krátký. Martine, co tady provádíš s tím Dustrem? Ukazuju, jak moc doma tady ta předokolka je. A ten podvozek, podívej, kámoš. Já radši budu držet, jo? On, hele, je takovej, už je to dost, no. Ale že by v tom autě bylo slyšet, jak palubka, plasty, něco pracuje, absolutně nic, neslyšíš ani těsnění dveří, to je strašně pevný, tuhý auto. On je to pocitově takovej nezmar. Vy to cítíte z každý nerovnosti na silnici, vy to cítíte z každého vymeteného kanálu. Auto je to úplně jedno a vy prostě cítíte, jak je to pevný, tuhý a že ho někdo vyrobil do opravdu horších podmínek. Takže ty naše vydrží absolutně bez problémů. Co se týče jízdního projevu na silnici, tak testovaná verze mě osobně to auto už úplně neuráží. Ona druhá generace výrazně posunula chování na silnici, zapracovalo se na chodu tlumičů, to auto už nepůsobí takovým prkeným dojmem a v momentě, kdy zatáčíte, ano, výrazně se nahýbá, výrazně se naklání, jsou cítit přesuny hmotnosti, ale na druhou stranu Duster není úplně těžký auto a zkrátka vám úplně nevadí. No. Máme tady nějaký zatáčky. No, tady už by se první Duster totálním způsobem necítil. A tohle auto nemá úplně problém. Trošku hrne, no, ale jako mě to prostě nevadí, to jak to jezdí ta věc. Ten první Duster mi párkrát nahnal strach, zvlášť když jste zatočili někde z kopce, trošku jste odlevili, tak se tak jako začalo prapodivně nahýbat. Tohleto auto to nedělá, sedí na silnici mnohem líp, ale na druhou stranu za chviličku se dostaneme mimo zpevněný povrch, tam je to furt to samý, furt ta stejná písnička. Co se týče dynamiky a spotřeby, tak opět jsme u toho, že předokolka s naftou je, dejme tomu, o trošku rychlejší specifikace, než samozřejmě s pohonem všech kol. To auto je lehčí a za mě ano, z 0 na 100 pořád nějakých 12 vteřin. Fakt, jako rychlý auto to nebude ani omylem, ale díky dostatku točivého momentu nemáte problém předjíždět, nemáte problém vyjet kopec a vyloženě slabým dojmem tohleto auto naštěstí nepůsobí. Dlouhodobá spotřeba je tady na úrovni někde mezi 6 až 7 litry. Vzhledem k tomu, kudy s tím Dustrem můžete jezdit, je to za mě úplně v pohodě. Co za mě úplně v pohodě není, to je výhled z tohohletoho auta. Aby auto samozřejmě bylo tišší, mělo lepší koeficient odporu vzduchu, méně žralo a tak dál, má výrazně skosený čelní sklo. Bouchne vás to do očí okamžitě, co si sem sednete. A s tím se ruku v ruce nese i obrovský mrtvej prostor okolo áčkových sloupků, který jdou takovýmhle způsobem k vám. V našem případě to ještě někdo vylepšil těma ofukama oken, takže tady mám opravdu takovejhle obrovský prostor, kde já, když odbočuju někde, koukám se, jestli tam nejde třeba chodec, tak fakt dělám takhle hlavou a modlím se, že jsem nic nepřehlíd. to je hrozně na prd. Něco k pocitům zřízení, ono je takovým charakteristickým způsobem jemný, jde velmi zlehka, zpětná vazba v něm samozřejmě absolutně žádná není, ale k tomu, jak se celý tohleto auto ovládá v podstatě bez působení větších vašich sil, všechno jde lehce, jemně, přirozeně, tak to tak nějak k sobě docela zapadá a celkově vás vlastně Duster při jízdě neotravuje, nic po vás nechce a i když s ním jezdíte v šíleném bordelu, tak působí bezstarostným dojmem. Co vás při koupi druhého Dustru z druhé ruky může potrápit nejčastěji? Zasekávající se palubní počítač, který se z ničeho nic sám rozhodne, že se prostě vynuluje, a když takhle překlikáváte mezi jednotlivými položkama, tak on na vás nereaguje a místo toho se tváří, že jednu za druhou nulujete. Vyřešil to samozřejmě softwarový patch, ale ne všechny auta už ho mají a pokud by vás to štvalo, alou do Dacie, vyřešej to. No a pak je tu praskající lak vzadu ve žlábku na střeše. Ta auta bohužel nemají úplně nejkvalitnější lak. Co se týče protikorozní ochrany, tak to se zatím v současnosti ještě neví, protože dvojka je docela mladá. Každopádně jedničky, pokud mají těžký život, tak reznou velmi zdatně. Předpoklad je samozřejmě, že dvojka bude časem bohužel něco podobného. A ten lak, který vzadu na střeše nejčastější, nejinkriminovanější místo, kde praská, tak jenom dokládá, že tady se taky trošku šetřilo. Šup tam. Teď třeba jedeme po ostrých kamenech. Teď už jedeme po trávě. Ten Duster je prostě jeden pevný celek, kterýmu nic z toho nevadí. Tady máme takový ostrý přechod. Šup. Úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Ideální sekuritácký auto, takový na honění lidí někde, když utečou do lesa. Ach jo. Jo, ale ty kvality teda, to je fakt jenom všechno zajedno, no, s předokolkou v terénu. S předokolkou v terénu a tamhle je balón, hustý. Jdem to takhle celý normálně vzít. Tebe ještě zapnu, kamaráde. A jdem to takhle celý normálně vzít. Tamhle je balón. A tady máme Dustris. Šikovný auto. Moc šikovný auto. Kdo by se za takový styděl, pro boha. Co? Jinak, co se týče aerodynamického odhlučnění, já si to pamatuju z minula, když jsem měl tu čtyřkolku novou, přímo od zastoupení. Tady na tom autě máme zahrádku, takže trošku to hučí. Byl jsem línej to sundavat, přiznám se vám. Každopádně do nějakých 130 km za hodinu je v Dustru docela ticho, příjemně klid. A potom to samozřejmě přijde, ale nepřijde nic strašného, co by vás mělo vyděsit. Přátelé, viděli jste video s Dustrem. Teďka jsme na té vyhlídce ještě. Já si to tady chvilku užiju. Budu vděčný, když mi řeknete samozřejmě, jak se vám líbil test. Budu vděčný, když mi řeknete, jak se vám líbil ten samotný Duster. Ale každopádně nějaký krátký shrnutí závěrem. To auto je 1500 DCIčko předokolka. Člověk by si řekl, že předokolka do Dustra vůbec nepatří. No, shrnuto podtrženo. To auto je stále velice schopný provízt vás dost slušným marastem, pokud ho samozřejmě budete mít dobře obutý, bude to o to lepší. Když by tam byla nějaká maloobjemová zážehová jednotka, tak to samozřejmě bude trošičku lehčí motor, to auto by mělo míň přilnavosti a už to nebude úplně ono. Ale takhle, za mě je to možná daleko použitelnější celek, hlavně díky těm delším kvaltům než klasická čtyřkolka a navíc má daleko větší zavazadelník o zhruba 40 litrů. 30, něco takového. Je tam 411 litrů má čtyřkolka a tohle nějakých 440, skoro 450. A to je docela znát. Takže to jsou hned dvě hlavní výhody, které pro takovýhle auto hovoří, a zbytek už je jenom na vás. Jestli to auto spíš užijete častěji v terénu, anebo jestli chcete spíš něco odolného, s čím můžete jezdit přes chodníky, přes díry, přes kanály, obrubníky vám budou jedno a tak dál. A ta čtyřkolka, ta už by byla jenom zbytečným luxusem, který bude zvyšovat spotřebu a paradoxně to auto uživatelsky trošku zhorší. Duster druhé generace jako takovej, ale každopádně Za mě to prostě není auto, za který já bych se styděl. Za mě je to auto, který mně osobně se nelíbí. Je vyrobený velmi levně. Zrovna nejpříjemnější čas v něm člověk samozřejmě nezažije, ale pokud ho vytáhne někam jinam, než dovolujou zažitý konvence, tak zažije dobrodružství, který za ty prachy rozhodně stojí. S touhle peckou se loučím, přátelé, a budu se těšit u dalšího videa. Tak čus.